Zdravím vám, pánové, určitě jste si v GTA Online někdy koupili budovu, kterou nechcete, ale neviděli jste, jak si ji zbavit nebo jak ji prodat, proto vám to v tomhle videu ukážu, ale ještě předtím připomínám, že můžete dát like a odběr, hodně mi to pomůže v tvorbě těchto videí, takže tam můžete dát a jdeme na video. První se samozřejmě musíte zvolit budovu, kterou chcete prodat nebo vyměnit za jinou. Poté z té budovy musíte jít ven, jinak do té budovy nemusíte ani vcházet, já jsem tam jenom byl, takže jsem z ní musel jít ven. Teď záleží, jakou budovu chcete prodat. Pokud chcete prodat něco z Dynasty 8, tak zajdete na Dynasty 8, dáte si tady od nejlevnějšího a koupíte tohle, co je za free, nebo to, co tam budete mít nejlevnější. Potom dáte, že to chcete koupit a vyberete si budovu, který se chcete zbavit a vám to dá něco z té ceny, kterou jste dali za tu budovu. Je to něco jako když prodáváte třeba auta, nedá vám to všechny peníze, které si do té budovy dali, ale dá vám to třeba polovinu. Ovšem tohle co nefunguje mám na Dynasty 8. Pokud byste chtěli prodat třeba office, tak si koupíte tu nejlevnější a následně můžete třeba vaší Maze Bank Office prodat. Pokud byste chtěli něco z Maze Bank Forecloser, tak si zase vyberete. Třeba já, pokud bych chtěl prodat i ten MC Clubhouse, tak si prostě koupím ten nejlevnější a vidíte, že ho tady můžu prodat. A takhle to funguje úplně u všeho, takže teď už víte, jak prodat budovy, který v GTA Online nechcete. Pokud jste ještě nedali like a odběr, tak nevím na co čekáte, běžte ho tam dát. Pokud byste mi chtěli podpořit, můžete se stát členem. Pokud si koupíte vyšší členství, jako má třeba Cookies nebo Karim, tak vás zmíním ve videu, tak mi můžete něco poslat přes tlačítko díky a my se uvidíme u dalšího videa.